To nejlepší z českého veslování bylo k vidění na kanále v Račicích. Konalo se zde mistrovství České republiky seniorů a tak zde nechyběly ani největší sportovní hrdinové posledních týdnů. Olympijská vítězka Mirka Knapková a stříbrný medailista z Londýna Ondra Simek. Probíhají mistrovství ve všech soutěžích, to znamená, jak u nás máme těžké váhy i lehké váhy, jak v kategorii žen, tak v kategorii mužů. A to znamená od skifu mužů až po osmi. A zároveň jsou zde vložené závody skifařů juniorů a juniorek a dvojskifu juniorů a juniorek. Mistrovství ukázalo kromě výkonů stávajících největších hvězd českého veslování i vynikající vyhlídky do budoucna. Soutěže mládežnických i juniorských kategorií nabídly skvělé výsledky a nadějnou sílu tuzemské veslařské základny. Mistr světa juniorský pro rok 2012, Plocek z Uherského Hradiště, tak ten porazil vlastně v rozjížkách Ondru Sinka a bude bojovat o zlatou medaili na mistrovství republiky, což je samozřejmě velice zajímavá zpráva. Dobré zprávy přinesly Račice i pro veslování v regionu. Mládežnická příprava je zde na vzestupu a v mladších kategoriích měla v závodech silné zastoupení. Většina nadějných veslařů sice nakonec třeba z Litoměřic odchází, většinou do pražských oddílů, ale Litoměřicko se potom vrací do Račice reprezentovat jako odchovanci, což dokazovala i úspěšná veslařka Libuše Bruncíková, která závodila v barvách Slávie Praha.